Tak já bych poděkoval jménem vaším oběma panelistům a otvírám diskuzi, na kterou nám podle programu zbývá cirka půl hodiny. Vzhledem k tomu, že jsme začali poněkud později, tak si asi zkrátíme přestávku. Jenom jedno předupozornění, z logistických důvodů musíme po skončení tohoto panelu odvést knihy. Já vás na to ještě jednou upozorním, které máme umístěné na stolku vpravo. Takže během přestávky, pokud chcete někdo něco uzmout, tak uzměte, protože po konci této konference ji zde nebudou. Já bych nyní teda otevřel diskuzi. Sám jsem si tady poznamenal několik témat, které bych si dovolil vypíchnout. Z vystoupení Jeremyho, občané nemají vliv na věci veřejné. Je to podobnost čistě náhodná? Vliv finančních institucí, farmaceutických firm, zbrojařských firm na veřejný prostor. Opět, podobnost čistě náhodná. Oslabení odborů. U nás ještě ne tak dramaticky, ale přece jenom vystupanovatelné. Co mě zaujalo, že Jeremyho názor, že družstevní banky a družstevní fondy kolektivního investování by mohly být cestou k návratu. Vzhledem k tomu, co se odehrává kolem TTIP, byly velmi zajímavé poznámky, jaký vliv měly rozličné smlouvy o volném obchodu na ekonomiku daných zemí. A z Martinýho vystoupení bylo velmi zajímavé vlastně ty body toho programu KSČM, které bych téměř podepsal. A i to smutné konstatování o atomizaci společnosti a zahnání lidí do jaksi vlastních klícek, které vedou k rozkladu veřejného prostoru, se kterým tady vlastně všichni bojujeme. Takže máme 13.45, cirka půl hodiny na diskuzi, tak podium je vaše, ptejte se. Poprosil bych, aby se každý představil a řekl, ke komu směřuje tu svoji otázku a pochopitelně panelisté se k němu budou pravděpodobně vyjadřovat obě. Takže začneme, mně se nechce zrovna zprava, ale začneme teda zprava a pak budeme dál. Jo? Dobrý den, Pavel Oběh. Já bych měl otázku na Jeremyho. Prosím vás, existuje dnes nějaké pokračování Occupy Wall Street a případně nějaká jeho forma v Severní Americe? Tak, vidím, že se nám to pěkně páskuje. Igor? Já bych na to navázal, aby vysvětlil prostě, proč v podstatě hnutí Occupy Street jako skončilo, de facto vydrželo prostě do deštivých dnů. A otázka je, zda lze vkládat, to souvisí s tím pokračováním, co už tady řekl kolega. Druhá otázka, kterou bych měl, Jeremy tam tvrdil, že podpora automobilového průmyslu v Detroitu a v podobných oblastech mohla být vedena jinak tak, aby se na ní podíleli zaměstnanci. Pomalej, Igore, pomalej. Ano, pardon. A jo. No, pokud se týká jaksi programu KSČM, který tady byl prezentován, já bych tam opakoval otázku, která byla dopoledne. Jak těchto cílů chcete dosáhnout? Co jste pro to dělali? Tak, pardon, tak uděláme to tak, že dojedeme tenhle ten stůl, shromáždíme otázky, pak teda vezmeme centrální a potom levici, aby já by jsem v tom ztratil přehled a někoho bych mohl ošidit. Takže další byl, tak prosím. Zbyněk Fiala, Alternativa zdola. Teď jsem četl studii OECD o finančních zdrojích pro sociální podnikání a je tam, mezi pozitivními příklady je tam často uváděn Quebec jako velice inovativní země, která má vyzkoušené družstevní nejrůznější typy družstevního podnikání a navíc ještě s uplatněním všech stakeholderů.
Takže v podstatě to není, není to jenom uzavřené pro nějakou skupinu, která prostě sama řeší svůj problém, ale otevírá se to tomu širšímu okolí. Jako příklad to tam bylo uvedeno, jako pozitivní příklad. A ještě mám jednu poznámku. Tady opakovaně vždycky zaznívá, že družstevní banky by měly být, nebo státní banka. Doporučuji vřele knihu Ellen Brownové, která se jmenuje Public Solution, teď si úplně přesně nevybavuji, ale Public Solution Bank. Ta popisuje roli nesoukromého nebo veřejného bankovnictví. Mimochodem upozorňuje, že nejinovativnější ekonomiky, Německo, Japonsko, Jižní Korea, Tajván, mají velice silný tenhle ten segment buď zemských anebo družstevních bank, anebo propojení, to je další vazba, propojení bankovního a průmyslového kapitálu, čili to my to tady vnímali jako negativní příklad, jako způsob tunelování podniků, ale pokud je něco takového dobře zorganizováno, tak to velice funguje. Čili ta škála těch řešení pro finanční zdroje je velice široká a fakticky my u nás máme jenom jeden prvek, to jsou velké banky vlastněné zahraničním kapitálem, což je pravděpodobně největší blok pro hospodářský rozvoj této země, blok inovací, blok řešení regionálních problémů, nezaměstnanosti, všeho. Prostě to je největší žába na prameni. Vše. Takže to byla spíš poznámka, jestli tomu rozumím, než otázka. Nebo s tím Quebecem si chtěl od Jeremyho nějaký rozvinutí. Takže kdo se tam potom hlásil, myslím, jo, tak kolega na konci. Je třeba taky respektovat, že stav ekonomiky je značně rozdílný od takových těch zjevně obzitý společenského charakteru, jako je technická infrastruktura, ovšem taky třeba sociální infrastruktura. Ovšem podobný charakter mají některé strategické podniky, kromě velkých bank, to se týká samozřejmě zbrojovek, které jsou soukromí, tak samozřejmě zprovokují války, aby získali odbyt léku, kde se sdírá zákazník velice silně a ještě jsem na něco zapomněl. Až po takový, a proti tomu zase na druhé straně takový to drobný podnikání, který jako vyslovně pro vhodný buď pro družstevní vlastnictví, nebo i pro to soukromé. A že jako mám pocit, že tady je nutný poněkud diferencovat stejně tak i ty formy řízení a podobně. Tak pro tuto chvíli, já tě vidím, jsi zapsaná, teďka bych udělal teda kolo odpovědí. Tak prosím. Na Jeremyho, jak početně silné, je, si můžeme představit to v Americe, to hnutí Occupy. Děkuju. Takže bych poprosil naše panelisty. Většina otázek byla na Jeremyho, nicméně Marta určitě k tomu bude mít taky co říct. Tak Jeremy, prosím. Sorry, I was waiting for the translation. I'll be trying to speak more slowly this time. So perhaps start by the questions about Occupy Wall Street. Pokud jde o ty otázky o Occupy Wall Street, proč vlastně ukončili činnost, jestli to pokračuje v nějaké jiné formě, v nějaké nové struktuře, ta materiální existence toho hnutí byla založena na vlastně okupaci veřejných prostorů ve Spojených státech. Takže to se dělo ve všech velkých městech Severní Ameriky, nejdříve ve Spojených státech, potom se to posunulo i do Kanady a do některých evropských zemí. Problém je docela jednoduchý a to počasí. To hnutí začalo v září roku 2011.
A vlastně ta okupovaná místa byla ukončena, rozpuštěna někdy v listopadu nebo v prosinci, jak když začalo v těch parcích ve Spojených státech a v Kanadě mrznout. A protože policejní předpisy neumožňovaly tomu hnutí, aby stavělo stále stavby, stany, vytápění a tak dále, tak lidé prostě na těch místech v těch parcích nemohli zůstat, aniž by v noci mrzli. A kromě počasí šlo také o to udržitelné hnutí těch regionálních nebo stále úsilí těch místních úřadů a policie vlastně ty kempy zrušit, aby byla zajištěna čistota, bezpečnost lidí. I když je překvapivé, jak čisté ty kempy byly, jak bylo tam uklizeno, protože se jednalo o veřejné parky. Pokud je o velikost Occupy Wall Street, tak ta hnutí bylo poměrně malé, vzhledem k tomu omezenému veřejnému prostoru, který oni mohli využívat. Takže tam bylo asi 300 až 400 lidí vlastně v každém z těch jednotlivých kempů v daný okamžik. A byly to stále počty, ale samozřejmě na to navazovaly i určité pochody a další akce, kterých se účastnili větší počty lidí, a to pravidelně. Do toho se samozřejmě zpočátku zapojoval internet, mnozí lidé se nemohli účastnit těch demonstrací, pochodů nebo těch kempů, ale mohli podporovat to hnutí tím, ať už dary, nebo tím, že využívali sociální média jako způsob, jak rozšiřovat povědomí o tady tomto hnutí a o tom, o co se to hnutí snaží. Co se týče klasických médií, tak samozřejmě oni se k ním stavěli negativně. A ty kroky policie a místních úřadů například byly vlastně spojeny se silnou podporou médií proti těmto akcím. Překvapující je, jak to bylo malé vzhledem k tomu ohromnému měřítku krize a nespravedlnosti a rostoucí nerovnosti mezi lidmi, ke které to vedlo, ale to vlastně se odráží ještě více na úrovni těch Spojených států. Zmínili jste se také o pokračování. Samozřejmě ty kempy se rozpadly a hnutí se nyní koncentruje na otázku dluhu, finanční krize. Vlastně vedla k vytváření ohromných dluhů u jednotlivců, kteří si vzali hypotéky nebo studentské půjčky a nemohli si dále dovolit je splácet. Dluhy korporací, které vlastně vedly také nebo přispěly k té ekonomické finanční krizi, byly řešeny vládou, ale to už neplatilo o těch dluzích jednotlivců. Které půjčovaly lidem peníze, které nevlastnili. Takže teď se to hnutí vlastně soustředí na to, aby pomáhalo lidem, kteří trpí těmi obrovskými dluhy, aby mohli dále žít, aby mohli vyhlásit osobní úpadek nebo vlastně nějak pomáhat lidem na univerzitách, kteří splácejí veliké dluhy, nebo hypotéky a
podobné půjčky. Čili to je, co se týče současné činnosti toho hnutí Occupy Wall Street, pokud jde o ten průmysl v Detroitu a tu podporu pro ten průmysl, to byla otázka roku 2009 a je zajímavé, jak málo úsilí vláda vlastně spojila s těmito penězi. Oni dali peníze tomu automobilovému průmyslu, tyto částky byly nakonec splaceny, ale vlastně vláda nedostala výměnou za to žádné podíly v tom průmyslu, neměla z toho žádný profit, neměla profit z těch investic do automobilového průmyslu a co je ještě více zarážející, zaměstnanci v těchto továrnách byli ti, kdo na tom nejvíce ztratili na celé té restrukturalizaci automobilového průmyslu. Odbory, které měly bránit své členy, se rozhodly podepsat dohody, které umožnily výrobcům automobilů propouštět tisíce zaměstnanců, aby vlastně snížili mzdy, vyplácené mzdy. A to vytvořilo vlastně dvojstranný systém, kde mladší zaměstnanci mají sotva ty minimální mzdy. Toto byla ta nejlepší místa pro administrativní pracovníky ve Spojených státech, ale nyní tito lidé mají problémy. A to samozřejmě způsobilo vlastně chudobu komunity v Detroitu. Spousta lidí musela z města odejít. Nemohli dále udržet vlastně svoji životní úroveň, nemohli využívat služby. A ta spotřebitelská ekonomika v tomto moderním americkém městě nemohla být udržena. Quebec je zajímavým příkladem ekonomiky, která vlastně prospívá na základě centrální ekonomické politiky a která přispívá k bohatství těch družstev, která působí v různých sektorech našeho hospodářství. Od 70. let se toto děje. Já jsem zmínil ty nejlepší příklady a mnohé vlastně družstevní podniky mohly být založeny, oni dostávají menší půjčky. Pokračuje to až dodnes, i když ta vláda vlastně posunula ten svůj hlavní záběr a to soustředění se na ta družstva jiným směrem. Zkusila odpovědět na tu otázku, jak cílu dosáhnout. Já už jsem v úvodu řekla, že se nám naše cíle nedaří. Nedařily v minulosti i z velké části postojem pravicové vlády k našemu programu a k naší straně. Mám tady kolegu ze sněmovny, Vaška Exnera, ten mě může doplnit, kolikrát jsme levicové zákony předkládali a opravdu nám neprošly ani v prvním čtení. Jedna cesta, abychom jednak neustávali v práci naši poslanci i senátoři, když nás je velmi málo, ale snažili také se participovat na levicových zákonech, které předkládají další strany levicově nakloněné. Myslím si, že dneska už se ta politická situace i v tom parlamentu trochu změnila a že nastává to pole pro jejich další úsilnou práci. Ale jako druhou cestu vidím především to, že musíme chodit mezi lidi, mezi ty obyčejné lidi a děláme to přes naše zastupitele v obcích, městech a tam vlastně řešíme ty konkrétní věci. Protože dlouho pracuji v zastupitelstvu města Znojma, tak vám to dám na příkladu tam. Sociální demokraté, komunisté a další levicoví zastupitelé máme většinu zastupitelstvu a také to tam vypadá. Neprodala se nemocnice, donutili jsme kraj, aby zůstala naše. Neprodali se některé památky, koupili jsme zpět pivovar, který minulé vedení prodalo. Prostě opravdu je to mravenčí, usilovná práce a
když vás jedním oknem vyhodí, musíte druhým vlézt dovnitř, jinak to skutečně nejde. A lidé musí pochopit, že vlastně ty naše, ono možná takhle, když je to takhle napsané, tak to zní tak hodně vzletně. Ale když se to přiloží do naší mluvy normální, tak já myslím, že tomu všichni levicově založení lidé rozumí, co vlastně chceme. A jestli mají zájem tu společnost změnit, tak musí se s námi dávat dohromady, musí nás volit a tam je možnost něco změnit. Je to opravdu samozřejmě velmi složité, všichni si to uvědomujeme. Já bych jenom doplnil, že Marta je asi velmi extrémní případ, protože s ní se pohybovat po Znojmě znamená dosáhnout průměrné rychlosti asi 200 metrů za hodinu, protože ji ustavičně někdo zastavuje, žádá o radu, přednáší jí problém, takže drobná mravenčí práce ve tvých ústech není jenom prázdné heslo. Václav se hlásil. No já jen k tomu chci doplnit to, že žádná politická strana nedosáhne cílů, které takto všeobecně jsou stanoveny. To je věc, že jde o to, jestli se tyto cíle prosadí ve společnosti a jestli to zařídí celá společnost. A jestliže tady jsou někteří, kteří řekli, jo, tohle se nám líbí, to bych podepsal, vysírka Štek, tak je vyzýváme k tomu, aby pomohli to taky realizovat. To jsem si dal vlastní gól, moderátor nemá nikdy vstupovat do toho. Takže zahajuji druhé kolo otázek, tak prosím. Tak to vezmeme tentokrát teda po našem odleva. Takže paní kolegyně. Jenom prosím znova představit se a na koho ano. Primárně směřujete otázku. Marie Neudorfová, já bych měla jednu poznámku k tomu, co říkal Jeremy, a jednu otázku, kterou nevím, komu adresovat. Já jsem byla na přednášce v úterý amerického profesora lingvisty, Chomsky, my říkáme Chomsky, a ten mluvil naprosto ve stejném duchu jako Jeremy, to znamená o nedostatku demokracie v Americe. A on dokonce šel tak daleko, že charakterizoval zahraniční politiku Ameriky nejen jako nedemokratickou, ale jako velmi expansivní v tom smyslu, že za A tato, že Amerika prostě její politika je taková, jako když vlastní zeměkouly, že oni jsou přesvědčeni, že prostě mají právo vládnout na zeměkouly, že jejich systém a všecko, co chtějí, je pro každého nejlepší. A za druhé, a to je pro nás velmi důležité, nebo no, alarmující bych řekla, že Amerika dnes je soustředěná na to, aby zabránila nezávislosti, oni říkají národu, ale my říkáme státu, protože to je prostě překážka k té americké zahraniční expansivní politice. Tak to je jenom poznámka. No a otázka je trošku divná. Já totiž najednou během toho dopoledne a teď jsem ztratila pojem o tom, jaký je rozdíl mezi ekonomickou a sociální demokracií. Já netrvám na tom, abyste mi to hned někdo vysvětlil, ale jako trvám na tom, že by mě to někdo měl během odpoledne vysvětlit. Děkuji. Takže moje jméno Dagmar Marohulová. Chtěla bych něco říci k tomu, co říkal pan Jeremy. Moje taková krátká poznámka k té masivní investici, ke které přikročila Obamova vláda v Detroitu, automobilový průmysl. Ve Financial Times byly uvedeny analýzy, které prokazovaly, kdyby nedošlo jakkoliv zpochybňované mohutné investici státní do tohoto průmyslu, že by to mělo mnohem devastující účinek na pracovní místa a na celkový prostě budoucí jaksi způsob, jak se dostat z těchto obtíží. To je první poznámka. Druhá, promiňte, já velice chraptím.
moji dva studenti v době akce Occupied Wall Street byli v New Yorku a ze zvědavosti se zúčastnili, tam několik dnů pobývali a já jsem se s ním potom s nimi sešla, oni vykazovali takové informace také, které se týkaly a tenkrát byly zveřejněny ohledně okupování některých institucí, odkud byli teda dost tvrdě vyhnáni tou policií. Pokusili se prostě některé významné instituce obsadit, neuspěli. Ta Occupied Wall Street byl strašně tvrdě potlačen. Nestřílelo se do lidí, ale byl to prostě masakr. A neumím si představit, kdyby někdo z policie byl napaden těmi demonstrujícími, například kdyby byl na něj hozen nějaký, že by začal hořet molotov koktejl, řeknu, nebo postřelen, zabit, tak prostě to by bývalo bylo strašný, protože v Americe zabít policajta, ta odveta by byla velká, ale ty lidi, kteří to říkali, ty mý studenti, byli tak úžasní. Jo, ty vůbec nenapadlo, aby prostě projevili nějaké násilnické sklony. Jo, prostě terorizovali tamto svoje okolí, terorizovali i ty policajty. Prostě se chovali slušně, klidně, demokraticky. Taky jsem si vzpomněla na 89. rok, kdy tady došlo převratným změnám, aniž byla rozbita jediná výkladní skříň, aniž by byl vhozen jediný kámen. Takže to je kultura toho prostředí a klobouk dolů. A třetí, to je taková moje pozitivní poznámka. Pokud se týká soukromých podniků a určité demokratizace rozhodování, určitá, bych mohla říkat, výrobní demokracie nebo ekonomická demokracie, a to se týká toho těch soukromých kapitalistických firm, to nevadí, jak jsou velké, ale jsou to excelentní, výjimečné firmy, které mají velké úspěchy, které mají obrovské zisky na základě toho, že přichází s převratnými inovacemi. A když se podíváte do těchto podniků, četla jsem některé práce mých zase studentů, kteří tam byli vysláni na stáž. Jo, v těchto excelentních podnicích, ať jsou německé, ať jsou americké, ať jsou japonské, mají jedno společné. Prostě úžasně vyvinutou tu participativní výrobní nebo ekonomickou demokracii, což se projevuje v tom, že ať tam dochází k jakémukoliv jaksi posunu ve vývoji technologií a všechno možné, jsou do toho zapojovány všechny sorty těch pracovníků. Dokonce se vyžaduje rozhodovací proces každému tomu v otvírání problému, způsobu řešení problému, která ta varianta nejlepší. Do toho všichni, kdo tomu rozumí. Dokonce prostě proto jsou vytvořeny určité archy, kde oni otiskují své podpisy, že to četli a tam je soupis všech prostě připomínek lidí, kteří tomu rozumějí, včetně dělníků, těch, co pracují s roboty. Prostě tomu vedení podniku jde o to vycucat, prostě získat od lidí všechny jejich vědomosti, které by mohly posunout prostě tuto technologickou změnu. Takže v těchto případech já vidím poměrně silnou jaksi tu ekonomickou demokracii, chtěnou, protože od toho závisí za ziskovost toho podniku. Oni potřebují, to nedělají pro jejich krásné oči, ale když tohle to neudělají, tak ta technologie nová nebude mít ty prostě primárně výjimečné vlastnosti. To jsem chtěla Jeremymu říct. Děkuji.
Já mám jenom technickou poznámku, upozorňuji moderátora v souvislosti s dotazem paní docentky na Detroit, že mě na Detroit Jeronim neodpověděl. Souvisí to s tou otázkou teda taky. A já jsem se tázal, zda teda, když hovořil o tom, že by jinak byly investovány teda ty investice do toho automobilového průmyslu, že by tedy se na tom mohli podílet zaměstnanci a že by to vedlo k rozvoji participativního účasti teda těch zaměstnanců. Vypni se, Igore, prosím. Jednak si myslím, že Jeremy na to odpověděl, možná ta otázka po tomhle zpřesnění vyžaduje další jako prohloubení. Jednak, aby se nám ten blok nerozjel, já jsem vás registroval, ale teďka bych vyzval panelisty, aby reagovali jednak Jeremyho, jestli by mohl upřesnit ten automobilový průmysl. A jednak na tu nesnadnou otázku, jaký je rozdíl mezi ekonomickou a sociální demokracií, předpokládám, že jste neměla na mysli sociální demokracii jako politickou stranu. Tak, děkuji. Já začnu tou vaší poznámkou, odpovím tedy ještě jednou, děkuji. Pokud jde o Detroit, tak si myslím, že lze říci, že investice učiněné americkou vládou na záchranu automobilového průmyslu v Detroitu byly legitimní. Myslím si, že Financial Times to správně psali, že bez té investice by ten automobilový průmysl nepřežil. A já nehovořím o tom, zda ta investice jako taková byla legitimní, já hovořím o tom, jak byla provedena a jaká omezení vláda k této investici připojila a uplatnila je na ty společnosti. Já jsem toho názoru a řada progresivních ekonomů také zaznamenala, že to byla zmarněná příležitost americké vlády, která takto neochránila zároveň zájmy zaměstnanců automobilového průmyslu, ale ochránila spíše zájmy toho průmyslu, jako toho odvětví jako celku. A já si myslím, že jsem tedy aspoň z části odpověděl na tu vaši poznámku nebo otázku a myslím si, že ta finanční záchrana mohla být příležitostí na, k tomu, aby odbory nebo svazy pracujících, které zastupují stovky tisíc pracovníků v Detroitu, se účastnili jednání s vládou a v roce 2009, pokud si to dobře pamatuju, došlo k tomu, že vedoucí činitelé těchto korporací Chevroletu, General Motors a Fordu byly vyzvány k jednání bez zástupců odborů nebo svazů pracujících a podmínky finanční záchrany byly dohodnuty za zavřenými dveřmi a skutečně nesmírně velké měly dopady na pracovníky. Pokud by tam ty odbory a zástupci byly přítomní, tak by to byla investice jiná. A já nevím, třeba to nebylo možné, ale alternativní dohody prostě nebyly uzavřeny a můžeme si jenom říkat, že to je prostě zmarněná příležitost. A velice stručně k tomu, co jste také říkala, je to ta struktura amerických a japonských společností, ta rozhodující. Ono v některých sektorech, v některých odvětvích to převažuje, hlavně v informačních technologiích a v tom novém průmyslu. Hovoříme tady o Facebooku, o Googleu, kteří mají takový kampus, kde rozhodují a ta struktura jaksi odráží horizontální strukturu, horizontální chápání a v jiných odvětvích taková horizontalita neexistuje. Přinejmenším je to horizontalita iluzorní. Kolaps finančních institucí po krizi by nenastal, pokud by všichni byli zapojeni do rozhodnutí, která
přijala vrcholová vedení. A pokud jde tedy o to špatné vedení, řízení, které vedlo ke krizi, tak to je výsledek práce vrcholového vedení, které činilo špatná rozhodnutí bez vstupů od těch širších struktur. A myslím si, že to je zřejmě vyčerpávající odpověď. A jaký je rozdíl mezi ekonomickou a sociální demokracií? No, tu otázku já přenechám panelistům jiným, protože si myslím, že na to neexistuje odpověď jednoduchá. Dopracujeme se k ní. Já nejsem filozof ani ekonom, ale já bych si to laicky vysvětlila, tak jak nás to když učí ve škole. Demokracie je vláda lidu. Jestliže je to sociální demokracie, tak si prostě vládne v té svém životě v sociálních věcích, ve věcích veřejných, samosprávy a podobně. A když je to ekonomická, tak se podílí na ekonomickém životě naší zemi, na tom svém ekonomickém životě. Tak si to představuji, jestli mám pravdu, nevím. Tak jsme se vyhnuli úspěšně otázce, která by nám mohla zabrat asi 12 let a necháme prostor těm dalším Zbyňku, tedy poznámku. Jenom tak. Krátkou, jenom upozorňuji, že už jsme 5 minut po plánovaném čase, ještě 10 minut si myslím, že si můžeme ukrojit z přestávky, ale takže. K té ekonomické demokracii tam to zase není tak složité. Rozhodování o klíčových věcech nevolenými osobami. To je bankovní sektor, který je postavený na principu dluhových peněz a celý ten systém je řízen centrálními bankami a nad nimi je BIS, Bank of International Settlements, která určuje pravidla. Ta pravidla nejsou schvalovaná nikým. Opačný příklad, kde to je demokratičtější trochu, jsou například městské banky nebo regionální banky, ve kterých o strategii té banky rozhodují volení zastupitelé nebo představitelé těch jednotlivých regionů, mají dozorčí rady a tak dále a jsou schopni tedy reprezentovat nějaký demokratický názor. No jo, ale. Tak děkuji za poznámku. Hlásí se panelista, který má absolutní přednost. Já jsem chtěla jenom tak, abych to odlehčila. Já jdu teď za chvíli na schůzku s panem ministrem Babišem, já se ho na to zeptám. Co říkala? Takže poslední dvě otázky, vidím, že se hlásí 2-3 lidé, tak ta trojka, to je takové hezké číslo. Takže prosím otázku nebo komentář. Richard Fiala, mě by zajímalo, jaký má názor pan Jeremy na ta jednání o té dohodě TTIP, je to, že jo? Proč jsou vedena tajně, jaký uvažuje, že bude asi jejich další vývoj a zejména, jaký by mělo dopad, kdyby byla přijata. Moment, dotlumočit necháme? Jo. Já jako sociální demokrat bych chtěl vysvětlit, co to je sociální demokracie. To hnutí vzniklo v 19. století, jeho ideologií byl socialismus a ekonomickým subjektem socialismu bylo družstvo. Dnešní sociální demokracie bohužel ty ideje úplně opustila a dala se na koncepci sociálního státu, který vytvořil v 19. století Bismarck proto, aby utlumil socialistické hnutí. Takže taková je situace. A chtěl bych se pana Jeremyho zeptat, jestli by družstevní banka, to není jenom tak, že tam jsou, že družstevníci jsou fyzické osoby, ale můžou to být i právnické osoby. Takže kdyby Americká národní banka byla tvořena tak, že by každým družstevníkem byl stát federace, tak by ty zisky šly do všech států federace. A ta banka by byla nerozbitelná, protože ty státy by neměly zájem na jim zničení. Takhle prostě ty banky jsou soukromy, to se může přelivat a tak. Takže jediná koncepce federální banka, kde by každý stát federace byl družstevníkem. Podle mého názoru teda skromného. Děkuji a teď bych mi chtěl říct to nejlepší nakonec, ale šlo by mi to těžko zpusit. Já velmi jednoduchou poznámku k tomu americkému automobilovému průmyslu. Tam nebyla odstraněna příčina, protože ta americká auta, automobilový trh, automobilový průmysl je velice citlivý a oni prostě zanedbali vývoj, začali vyrábět špatný, nekvalitní auta, protože šli z trhu a toto nebylo odstraněno, pouze ten stát a ty lidé jsou
patrioti, že to kupujou, ale ten problém nastane dál. Jo, to znamená, že ty americké automobilky mají problém. Hyundai třeba vyrábí lepší auta za 2/3 ceny a to je ten problém. Děkuju pěkně. Ano, mohl bych komentovat kvalitu amerických aut. Ale abych odpověděl na vaši otázku, neznám ty podmínky TTIP, protože já jsem vlastně sledoval vývoj kanadského protějšku, to také probíhalo tajně. Podmínky těch dohod nejsou dosud veřejné a je to velmi frustrující pro nás, že víme, že vlastně vlády vyjednaly tyto tři dohody bez jakéhokoliv vstupu od občanů, od společnosti, ani malých kanadských podniků. A to, co nám řekli, že vyjednali, to jsou velmi příznivé podmínky pro Evropskou unii. I když chápu, že ta americké je naopak, zase tam to je příznivé pro americkou stranu. Ty klíčové obory budou ovlivněny touto dohodou, například síry, což je dost důležitý obor v Quebecu a mohl by být ohrožen zavedením mnohem levnějších francouzských sýrů v Quebecu. Znamená to tedy, že ty podmínky jsou stále tajné, a i když zaznívá nesouhlas ze strany několika těch druhů průmyslu, těch průmyslových oborů. Určitě je kritika také ve směru tom, jak probíhala ta jednání, protože to byla pravicová vláda a jde o to, jestli to bude pokračovat stejně. Také se to týká těch sociálních dohod, veřejné politiky, normalizace některých elementů politiky, která je zatím, a to pro mě je velice problematické, ale uvidíme, jaké to bude, až vlastně ty dohody a jejich podmínky budou zveřejněny. Pokud jde o ty družstevní banky a jak fungují, jejich členové jsou fyzické osoby a existuje tam systém, kterému se říká vrácení nebo peníze zpět, money back. A ty osoby tedy mají část toho zisku generovaného bankou a mohou to investovat na místní úrovni do některých těch komunitních aktivit. Takže je to trošku podobné jako akcionáři, ale ten model, o kterém jste vyhovořil, by mohl být zajímavý, pokud jde vlastně účast těch jednotlivých států na takové kooperativní bance. To by mohlo být zajímavé ve směru toho rozvoje na vyšší úrovni v širším měřítku.